Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou B1 a pouštíme se do prvního cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Chvilku počkám. Slyším, že jste přečetli. Opakuj. Ano, budete opakovat básničku k písmenu B. Můžeme se rozdělit na dvě skupiny. Jedna skupina žáků bude opakovat po mně básničku, druhá skupina, ti, co si na to troufají, se mnou již mohou číst. Pozor, na konci každého řádku chvíli počkáme, aby žáci mohli ten řádek zopakovat. Tak jdeme na to. Rozhodněte se, v jaké skupině budete. Výborně. Tak jdeme na to. V březnu volá Bára Blance. Přijeď tuto sobotu. Máme u nás na zahrádce Pět bledulí u plotu. Výborně, zvládli jste jak opakování, tak i čtení. Další úkol. Nyní, prosím, přerušte video a v celé básničce vyhledejte velká i malá b. Až to vyhledáte, tak se zase vraťte, porovnáme řešení. Máte vyhledáno, tak je řada na mě. V březnu, tam to i slyším, tady je B, březnu volá, tady mě zastavujete, Bára, to je jméno, takže musí mít velké písmeno na začátku, Blance, Blanka to je další dívčí jméno, takže tady je další velké písmeno, ještě něco, první řádek, Říkáte, že ne. Můžeme jít na druhý řádek. Přijeď. Tady mě někdo zastavuje. Pozor. B má takhle bříško. Ale tady to má dozadu. A ještě je tam ten háček, tak to je úplně jiné písmeno. Jsme ještě neprobírali. Tuto sobotu, tady je B, ano, správně otočené bříško. Jedeme dál. Máme u nás na zahrádce, hmm, tohle taky ne. podívej, kam to směřuje. Směřuje to dozadu. Takže to je D. Jo, tady s tím háčkem to je dokonce D. Takže hledáme B. Tak. Pět, no, ještě jinak. Tady. Praporek, písmeno P, to také nehledáme. Pět. Bledulí, ano, to je správně. Tady je D, tak to ne. U plotu P, tak to také ne. Takže hledali jsme, ano, písmeno B, jak malé, tak velké. A bylo důležité si uvědomit, kam to písmeno směřuje. To budeme ještě procvičovat. Výborně, takže já jsem našel pět velkých nebo malých B. Vy? Taky nic jsem nepřehlédl, snad ne. Ještě jednou básničku. V březnu volá Bára Blance. Opakujete. Přijeď tuto sobotu. Máme u nás na zahrádce pět bledulí u plotu. Tak, zvládli jsme to, to opakování. No a co takhle si to vyzkoušet z paměti? Tak, jdeme na to. V březnu volá Bára Blance, Přijeď tuto sobotu. Máme u nás na zahrádce pět bledulí u plotu. A nyní po druhé přerušíte video a zkusíte si tu básničku říci samostatně z paměti. Jak to zvládnete, vraťte se a řekneme si básničku ještě jednou. Zvládli? Fajn. Společně. V březnu volá Bára Blance. Přijeď tuto sobotu. Máme u nás na zahrádce pět bledulí u plotu. A vy jste zvládli básničku k písmenu B.